Já vás vítám od dnešního videa a budu natáčet mesh hra na Xboxu 460. A jdeme něco dělat asi, nebo ne? Tak zkusíme něco najít. Tak se budu dávat pozor. Tak, ještě bych nemohl jenom nabít na prase. To se omlouvám, ale i tak se rovnou zpevněným na práš. No, prostě si nechám tady. Yes. Takže dvě masa, dvě asi stáři, potom nějaký levo. Teďka zkusím nabít pejska. Takže se prase. To máme, než mi za chvíli buchne. To je dobrý, než to tady spavní. Hele, je, slyšeli jste to? Já kdyby tady byl pavouk. A vždycky jako být mrtvej, takže já si vzdám. Nevím, kam ale prostě nikam. Ještě chvilku budu mít na ptávce. Ještě prase. Už nedojde meš. Jo, tady to mám a raci. Krávu.
Squid was spotted. Yes. So we've been watching this dog. He's got this visit early. Because he may have a pink note. Takže koukám se video už a se ukončíme, takže asi ahoj!